Dobrý den. Za chvilku máme první jarní den, 21. března. Ideální doba zajít si do kina na nějaký pěkný film o zvířátkách. Jeden bychom pro vás měli. Jmenuje se to Putování se sobíkem. Je to roztomilé. To je sobík. Vypráví se, že mládě má po narození pouhých 5 minut na to, aby se postavilo na nohy, 5 minut na to, aby se naučilo chodit a dalších 5, aby si osvojilo plavání. Jde mu o život. Polovina laponských sobích mláďat se nedožije prvních narozenin. Je to vlastně film, který vypadá trošku jako dokument a trošku jako hraný příběh. A je to kousek od obojího. Je tam příběh malého sobíka a jeho putování se stádem a to, jak dospívá, až se z něho pak stane velký pořádný kus soba. Tady máme daný text a v tom daném textu musíme jednak být synchronní, to znamená splnit tu délku, jednak být čistí, to znamená nemít tam nešumlovat, to znamená, aby to bylo. A další věc, že tam do toho musíme zanést tu určitou emoci. Takže jsou tam 3 důležité věci a pan Eben splňuje všechny 3 věci báječně, takže ta práce je super. Nebyl jsem se tak úplně jistý, protože tu práci dělám málo kdy, ale pustil jsem to své manželce a ta se dojala už u toho traileru. Tak jsem si říkal, že to asi budu muset udělat. Teď anebo nikdy. Překonat sám sebe, nebo zůstat stát na břehu a čekat, až si tě vezme chlad. Tak to víte, je to příroda. Tak tam je každou chvíli něco akčního, pořád jsou tam nějaká úskalí, nějaká nebezpečí, ale můžu říct, že to všechno dobře dopadne. Je tam teda moc pěkný hranostaj. To je takový, řekl bych, neurotik. Kdykoliv projevíme odvahu postavit se životu, svět ukáže přívětivější tvář. Nesouhlasíte?